Tak dobré dopoledne. Já bych vás rád všechny přivítal tady na 7. ročníku Juniorské univerzity. No a abychom nestráceli čas nějakými nudnými záležitostmi, tak se budeme věnovat tomu, co vlastně je všeobecné lékařství a co všeobecné lékařství vlastně studuje a k čemu vůbec studium lékařství potřebujeme. Tadyhle vidíte obrázek, který krásně zobrazuje medicínu. Je to alegorie medicíny z nemocnice, z jedné z nejstarších nemocnicí v Evropě, která je naproti katedrále v Sieně. Všichni, kdo tam jednou pojedou, tak jim doporučuji, aby se tam šli podívat. Tam krásné muzeum, které je vybaveno takovými freskami a v tom hospedále Santa Maria della Scala je freska, která se jmenuje Ošetřování nemocných. A tady vidíme vlastně ty postupy medicíny, které už od středověku se praktikují a dneska je praktikujeme pořád a můžeme tady vidět v podstatě všechno to, co je důležitého. Když vidíte tady lékaři, jak se sdružují a vzájemně diskutují o tom, jak má vypadat správná léčba daného pacienta, tak je vidět, že člověka, který byl zřejmě poraněn v nějaké bitvě, vidíme tady sečné poranění na stehnu, ze kterého krvácí. Tak co je důležitého, je tady vidět, že už na začátku první věc, kterou před tím ošetřením dělají, toho pacienta vyslekli a začínají ho omývat. To znamená, to, co je podstatného pro medicínu, je dodržování jakýchsi hygienických pravidel. Další je ta diskuze nad tím daným případem, protože dneska medicína je týmová práce, ona byla vždycky, ale ne vždycky bylo tolik lékařů, kteří by se mohli poradit a my se vzájemně radíme a tady třeba s panem profesorem a s profesory z chirurgie se setkáváme každý pátek nad tím, jak další týden bude vypadat operační program na chirurgické klinice. To, co je také zajímavé, že důležitá je diagnostika. Ta diagnostika, kterou tadyhle vidíte, tady je vidět, jak student ukazuje svému profesorovi baňku z močí a vyšetřování moči a všech ostatních tělních tekutin je jednou z důležitých součástí medicíny a nesmíme zapomínat ani na to poslední a to je konec lidského života. Tadyhle je vidět, jak se starají o umírajícího člověka. Takže tohle jsou všechny aspekty medicíny, které my chceme, abyste během vašeho studia získali o nich povědomí a my bychom vás rádi učili to, co jsou základní otázky medicíny a proč vůbec tu medicínu studujeme. My chceme, abyste pochopili, jaký je vědecký základ medicíny, to je velmi důležité, abychom vycházeli z nějakých vědeckých poznatků, abychom věděli, jak lidské tělo funguje a to i na té makroúrovni, to znamená, jak fungují velké orgány, velké orgánové soustavy, ale i jednotlivé buňky a dokonce i uvnitř buněk, jak fungují jednotlivé organely. A ten smysl lékařství bychom měli pochopit v tom, že je to, že sloužíme našim nemocným a sloužíme zdraví těch pacientů a měli bychom všechno to, co děláme, tomu podřizovat. A ta služba může být bezprostřední tím, že poskytujeme první pomoc někomu, nebo chirurg provádí operaci, nebo diagnostik provádí zobrazování lidského těla, ale stejně tak je to ten, který pracuje v lékařském výzkumu, v primárních výzkumných programech, které tady na lékařské fakultě také probíhají v biomedicínském centru, anebo dokonce jsou to i ti, kteří se starají o nějakou zdravotní politiku. Všichni ti lékaři, kteří pracují na jakékoliv pozici, jsou v tom systému důležití a je třeba, abychom všichni věděli, jaká je naše funkce a jak máme spolupracovat. My vás chceme naučit, abyste se naučili rozhodovat o diagnostických a léčebných postupech u těch pacientů, ale také to, co je pro nás velmi důležité, pro lékaře, je nést odpovědnost. My musíme nést odpovědnost za své pacienty, za svoje rozhodnutí, ale také neseme zodpovědnost za to, že budeme dobře komunikovat vzájemně mezi sebou, s pacienty a jejich rodinami. A ta komunikace mezi nemocnými rodinami a kolegy je základní v tom, abychom správně všichni postupovali a vedli všechnu naši činnost tomu, aby pacientovi jsme co možná nejlépe pomohli. My bychom vás měli začít učit, že pacient má nějaké svoje potíže, symptomy a ty symptomy, které se projevují, nás vedou k tomu, že bychom měli studovat co možná nejvíce to, čemu se říká anamnéza, historie toho pacienta. Ta historie nás často
vede k té diagnoze velice dobře. Musíme se pacienta umět začít dobře ptát, musíme ho umět začít pozorovat. A také tadyhle vidíte obrázek, který je z reklamní kampaně pro včasný záchyt nebo časné ošetření cévní mozkové příhody. Takže byste měli vidět, když ten pacient má jakési problémy, tak ty problémy mají jakési morfologické, to znamená anatomické, strukturální podklady, které musíme někde hledat. To znamená, když člověk začne mít potíže s řečí, tak musíme přemýšlet o tom, že může mít a pravděpodobně má nějaké poškození v mozku, které se týká jeho řečových center. A ta řečová centra nám začnou ztrácet svoji funkci, pokud ta mozková tkáň není dobře prokrvená. A jednotlivé ty symptomy nemocného potom bychom měli příznaky, tedy symptomy, správně vyhodnotit. A to už na té úrovni, a dneska o tom tady třeba také budete slyšet, když se sleduje, jaký pacient je, jaké má vědomí, tak se ho ptáme, aspoň si sami klademe otázku, je-li jeho řeč plynulá například, jestli chápe to, co mu říkáme, jestli dokáže opakovat slovo nebo frázi, a podle toho můžeme potom u toho člověka, se kterým třeba špatně komunikujeme, si odlišit některé stavy, které jsou, a to jedna je z nich mozková příhoda, jiná může být nějaká neurodegenerativní choroba. Víte, že žijeme v éře stárnutí naší populace, takže se s neurodegenerativními chorobami a s psychiatrickými chorobami můžeme setkávat, nebo je to pacient, který může mít jiné potíže, které třeba jsou z toho důvodu, že pacient má nějaké problémy třeba celkově s metabolismem a není schopen odpovídat, protože je v nějakém soporózním nebo komatózním stavu. To, co nás by mělo zajímat, ale není to vždycky to na prvním místě, je diagnóza. Diagnóza je něco jiného než ten příznak. Příznak je projev nějaké choroby, který můžeme pozorovat, nebo nám ho řekne pacient, nebo ho vidíme vlastníma očima. Ale diagnóza vychází od slova řeckého diagnózis, což je rozpoznání a rozlišení. A my určujeme stav a klasifikaci té nemoci, poruchy nebo poškození. A ta diagnóza nemusí být tedy rovná se nemoc, ale je to někdy i nějaké poškození nebo poranění nebo intoxikace, to znamená otrava. Určení diagnózy spočívá v tom, že chceme rozpoznat nějaké pozorovatelné příznaky, to je to, že ten člověk třeba nemůže mluvit nebo nemůže hýbat některými končetinami, a snažíme se rozpoznat příčinu toho stavu. A ta rozpoznávání nebo ten projev, nebo proces toho rozpoznávání příčiny je diagnostika. A to jsou tedy metody a prostředky, které nám vedou k stanovení diagnózy. A každá choroba má svoji příčinu. Ale ta příčina není vlastně diagnózou. Příčina onemocnění může být nějaký stav, ve kterém začne fungovat některý orgán jinak, než má, nebo dokonce má člověk nějakou genetickou predispozici, nebo dojde právě k otravě nebo čemu jinému. Jsou příčiny, které jsou těch onemocnění zevní, což jsou většinou trauma, což je poranění, intoxikace, otrava, nebo také zanesení nějakého cizorodého organismu, nebo dokonce i vlastního mikroorganismu, který je nám vlastní, který s námi žije, ale žije v jiných částech lidského těla. Pak jsou to poruchy cirkulace, to jsou oběhové poruchy, to jsou známé infarkt myokardu, to znamená postižení koronárních vinčitých cév a srdečního svalu, nebo je to postižení cévní v oblasti hlavy, kdy máme cévní mozkovou příhodu, poškozený mozek. Pak jsou to poruchy metabolické, a to je zase tady parketa kolegů z anesteziologie velice často, že některé těžké metabolické poruchy vedou k selhání životních funkcí a ty metabolické poruchy potom mají svoje projevy i ve fungování rozličných orgánových systémů, někdy centrální nervové soustavy, někdy kardiovaskulárního aparátu. No a pak máme ještě zvláštní stavy, kterým se budeme věnovat po Vánocím, a to jsou neoplázie. Neoplázie je jiným slovem novotvorba a je to vlastně nádorové onemocnění. Nádorová onemocnění jsou různá, některá jsou nezhoubná, jiná zhoubná. Těch zhoubných je celá řada a je to jedna z velice důležitých příčin onemocnění.
No a na poslední řadě musíme ještě říct, že existují jakési genetické poruchy a ty genetické poruchy některé jsou vrozené, některé mohou být získané a ty získané nejsou přítomny ve všech tkáních, naproti tomu ty vrozené jsou už dány tím, co jsme zdědili od svých rodičů anebo prarodičů vlastně v celé té linii našeho pokrevního příbuzenstva. No a my se snažíme, abychom tedy určili příčinu diagnózy a to znamená, abychom věděli, o co se jedná. Tadyhle máme rentgenový snímek, který nám ukazuje, že na prstech vzniká nová kost. Vidíte možná, že ten člověk má možná příliš tlusté prsty, na to, když se podíváte na svoji vlastní ruku. No a je to člověk, který má zvláštní způsob novotvorby kosti a růstu kosti až po uzavření růstových štěrbin, to znamená po vašem věku. No a my jsme potom objevili, když se hledalo u toho člověka příčina té akromegálie, což je akromegálie onemocnění, kdy rostou chrupavky na nosu, na uších, zvětšuje se objem čelní kosti, zvětšují se objemy jednotlivých článků prstů a našli jsme, že příčinou, a což jsme také věděli, že asi bude příčinou, je nezhoubný nádor v podvězku mozkovém, v hypofýze, v té její přední části adenohypofýze, kde ten nádorek vypuzuje růstový hormon a stimuluje tak potom růst těch jednotlivých tkání. Další důležitou věcí, se kterou vás budeme seznamovat, je terapie. Terapie neboli léčba a léčba těch onemocnění je samozřejmě to, čemu se lékař věnuje, nebo většina lékařů věnuje po většinu svého profesionálního života a času. A jak taková terapie může vypadat, tak tadyhle vidíte obrázek těžkého devastačního poranění dolní končetiny po srážce z tramvají, kde jsou vidět měkké tkáně, svaly, povázky, se kterými se dneska ještě setkáme v anatomické přednášce. A vidíte, jak probíhala nejprve diagnostika toho pacienta. Přijali tady kolegové na emergency, na anesteziologické klinice. K nám byl poslán na vyšetření, kde jsme zjistili, že má, což jsme teda všichni tušili, že má rozlámané kosti. Jak ty kosti jsou rozlámané, je tady dobře vidět. Navíc jsme zjistili, že není dobře prokrvená dolní končetina, což už kolegové hlásili, protože nehmatali puls na dole na kotníku. A takhle vypadá potom výsledek operačního řešení těsně po ukončení operace, kdy ortopédi zavedli ty železné dlahy, které zevně fixují tu zlomeninu a cévní chirurg provedl tady rekonstrukci cév, která přemostila ty uzavřené cévy. Takže takhle vypadá někdy velice komplexní terapie, někdy je taková adrenalinová, někdy může být složitá, někdy trvá celý život toho pacienta, ale je to léčba. A k tomu, abyste byli schopni stanovit správně diagnózu, vyhodnotit ty jednotlivé symptomy, nastavit správně léčbu, vám slouží 6 let studia medicíny. V prvním ročníku jsou to studium takových oborů, které jsou pro medicínu zcela základní, úplně základní a patří mezi ně ten nejdůležitější předmět prvního ročníku, a to je anatomie. A dále také biofyzika, lékařská biologie, začíná se s histologií, základy klinické medicíny a také odborná terminologie. Kromě anatomických přednášek budete mít v prvním semestru také biofyziku. Biofyzika je velmi důležitý předmět, který se nezdá, že prolíná celým naším oborem všeobecného lékařství, ale prolíná, protože třeba tady vidíte takovou hezkou ukázku, že biofyzikální principy můžeme aplikovat v některých patologických stavech. Tadyhle je vidět modelování toku krve pomocí umělé inteligence. Ten matematický model nám dokáže dneska v současné době podle toho, jaká morfologie, to znamená, jaký je vzhled zúžené cévy aterosklerózou, vypočítat, jaký je průtok tou cévou na základě naučení se na několika desítkách tisíc případů a jak jednotlivé zúžení tepny má vliv na prokrvení srdečního svalu. A tadyhle vidíte CT angiografii, to znamená zobrazení těch vinčitých tepen invazivně na výpočetním tomografu a tady nám ukazuje ta modelace té umělé inteligence, jakým způsobem je omezen krevní průtok. Takže to je céva, která je zúžená tak, že je třeba, aby ji
aby ji kolegové z kardiologie opravili, udělali angioplastiku. Důležitá je ta lékařská biologie a genetika, protože některá onemocnění, která se v lidské populaci objevují, tak mohou mít důsledek pro život celých rodin. A ta biologie a genetika má za úkol vás naučit, jak funguje buňka, a za druhé, jakým způsobem se dědí některé informace, a za třetí, jaké genetické změny vznikají v lidských buňkách v průběhu lidského života, protože ten vývoj těch buněk někdy je velice složitý a může vést k některým typům nádorových onemocnění. Tak tadyhle je ukázka takového zvláštního onemocnění, které se jmenuje syndrom Li-Fraumeni, a je to, vybral jsem ho z toho důvodu, protože kdo zná mendelovskou genetiku a učil se ji na biologii a ví, jak se mění barva květu hrachu, tak podobným způsobem dominantní autozomální děděním se dědí tato choroba, která se vyskytuje v lidské populaci. Je to něco, co narušuje přirozenou destrukci narušených buněk v lidském těle. To znamená, lidské buňky žijí po určitou dobu a po určité době, když zestárnou, tak jsou z té lidské tkáně odstraněny. A tohle je onemocnění, které to odstraňování u nich dobře nefunguje, protože je zablokovaný jistý gen, který se jmenuje protein P53. A jsou to rodiny, ve kterých se vyskytují nádorová onemocnění už od dětského věku. Takže to je taková ukázka té biologie, kdy můžete tu svoji znalost středoškolské biologie někdy pěkně aplikovat i do medicíny. No, postupně se začnete zabývat i klinickým vyšetřováním, abyste byli schopni už od prvního ročníku měřit tlak krve, srdeční frekvenci, jaký je stav vědomí, jak pacient má dech. A přistoupíte do druhého ročníku, pokud složíte všechny zkoušky, a tam se potom začnete zabývat hlavně fyziologií, protože fyziologie je ta nejdůležitější disciplína druhého ročníku. A anatomie spolu s fyziologií je to vůbec nejdůležitější, protože to nám říká o tom, jak lidské tělo funguje za normálního stavu, a z toho vycházíme v těch patologických stavech. Naučíte se například to, jaký je cyklus buněční, teda cyklus v oblasti vaječníku, jaká produkce hormonů má vliv na sliznici v děloze, jakým způsobem je ovládán ten cyklus podobně. Dál budete pokračovat v té klinické medicíně a v klinické propedeutice byste se měli naučit to, co je základem medicíny, a to je vyšetřování lidského těla s našimi vlastními smysly, některými jednoduššími přístroji. To znamená hlavně to, abychom s pacientem uměli dobře mluvit, abychom se ho dobře zeptali, abychom ho dobře pozorovali, abychom používali dobře aspekci, palpaci, perkusy a auskultaci, 4 základní fyzikální vyšetřovací způsoby. Naučíte se vyhodnocovat ze začátku jednodušší, postupně složitější některé vyšetřovací metody, jako je v elektrofyziologii zejména elektrokardiografie, abyste byli schopni rozpoznat potom u pacienta ty nejzávažnější poruchy rytmu. Postupně budete přidávat v průběhu dalších let další a další informace. Naučíte se vyhodnocovat biochemická vyšetření. Ve 3. ročníku k tomu přidáte hlavně patologii, což je de facto asi nejrozsáhlejší předmět, který se budete učit. Někdy často abstraktní, ale je to nejdůležitější předmět 3. ročníku a jeden včetně anatomie a fyziologie ze 3 nejdůležitějších, abyste viděli, jaké existují vůbec choroby. Protože těch chorob, které se musíme naučit a musíme znát, je obrovské množství. V budoucnosti potom třeba všechny nebudete používat, ale například pokud budete dělat na radiologii nebo zrovna na emergency, tak budete pravděpodobně muset znát prakticky všechny choroby, které existují, abyste se s nimi dokázali vyrovnat. Patologové vám ukážou krásné obrázky, někdy velice zajímavé, barevně i svojí strukturou, které připomínají velké umění. Tady konec konců vidíte některé mikrofotografie v naší posluchárně, které teda nejsou z lidského těla, ale jsou to nějaká rostlinná těla. Ale ty obrázky jsou pro nás také důležité, protože patolog nám dokáže určit spoustu příčin.
Zároveň v patologické fyziologii se budete učit, jak se narušuje některý ten normální postup vývoje buňky a fungování, a patologická fyziologie nám ukazuje některé důležité momenty. Říkal jsem, že existuje jakýsi protein P53 a to je důležitý faktor, který nám narušuje fungování tkání. A tady pak vidíte jiný patofyziologický mechanismus, který se nazývá Warburgův fenomén, který je známou hnací vlastně silou vývoje maligních nádorů, to znamená zhoubných nádorů. A zjistíte, jak se mění energetický metabolismus buněk, jak ta buňka se vlastně přeprogramovává, jaké jsou tam změny genetiky, jaké jsou tam změny regulace jednotlivých těch toků, metabolitů v té buňce a jaký to má vliv potom na další a další onemocnění. Třetí ročník je také přelomový v tom, že se začnete zabývat některými neurologickými a neurochirurgickými a psychiatrickými chorobami v předmětu, který je jaký komplexně, nazývá se neurovědy, ve kterých si spojíte tu fyziologii, patologii a patologickou fyziologii a také anatomii v jedno. A bude to vlastně taková přípravná část před 4. ročníkem, kdy ve 4. ročníku tím stěžejním předmětem, který je nejrozsáhlejší, je neurologie a neurochirurgie. Neurologie a neurochirurgie jsou předměty, nebo jeden předmět, kde se spojují tyto dvě disciplíny a nemá za účel vás naučit úplně, jak se operuje mozek, ale abyste věděli, jaké jsou základní poruchy neurologické, jaké ty neurologické poruchy mají vztah k ostatním onemocněním a jak se léčí některé závažné stavy, zejména cévní mozkové příhody, nebo jak se léčí poranění páteře a všechny ostatní choroby, které mají vztah k nervové soustavě, kromě nervové soustavy ve formě duše. K té pak přijdete až v 5. ročníku. Zároveň budete mít jiné metody nebo jiné předměty. V neurologii se naučíte, jak tedy správně toho pacienta vyšetřovat. Dneska také uvidíte něco z neurologie, jak vyšetřit si základní symptomy. Budete mít předmět, který je můj vlastní, nemůžu se tady o něm nezmínit, jsou to zobrazovací metody. My vás zase nechceme učit, jak se jednotlivé choroby úplně rozpoznávají, kromě těch nejzávažnějších, ale hlavně to, abyste věděli, jak racionálně zobrazovací metody využívat. Dneska 2 nejvýtěženější pracoviště v fakultní nemocnici, zase tady si musím přihřát polévku s kolegy z anesteziologie, urgentní příjem a zobrazovací metody, kdy za ten den projde tím urgentním příjmem přes hromadu přes 100 lidí, které většinou budeme my i vyšetřovat a kolegové ošetřovat. Začíná se potom výuka také takzvané preventivní medicíny a to je jedno, co je jedna disciplína, která je velice důležitá. Je to vlastně spojení několika disciplín, mezi ně patří hygiena, epidemiologie, sportovní medicína a rehabilitace, paliativní medicína. Všechny tyto obory dohromady nám ukazují o tom, jak se máme o pacienty starat a hlavně, jakým způsobem vést naše pacienty nebo populaci k tomu, aby byla více zdravá. A abychom co možná nejméně používali naše léčebné možnosti, což je samozřejmě iluzorní, ale dovíte se o tom, co to je screeningové vyšetření, jak včas odhalit choroby a jak se také možnosti takzvaného sekundární prevence, to znamená, jak doporučovat pacientům, kteří už jsou v nějakém riziku nebo prodělali jakou chorobu, další třeba dietní anebo režimová opatření. 5. ročník je takový už speciální. Na rozdíl od toho prvních 4 roky máte semestrální výuku, to znamená, nechci říct, že se chodí do školy jako na střední škole, ale ty jednotlivé předměty se každý týden opakují. V 5. ročníku přestupujeme k takzvané blokové výuce a bloková výuka je výuka, kde se už dostáváte blízko k těm pacientům, včetně tedy jakéhosi pravidelného režimu práce na jednotlivých odděleních nebo ambulancích, kdy se v těch jednotlivých disciplínách seznámíte s tím, jak funguje tedy anesteziologie a intenzivní medicína, zejména teda ta emergency a lůžková oddělení, to samé na klinické onkologii, na chirurgické klinice, ortopédii, na vnitřním lékařství, kdy
konec konců chirurgie a vnitřní lékařství vás bude provázet už od toho 3. do 6. ročníku. Měli byste se naučit i některé v uvozovkách menší lékařské disciplíny, jako je oftalmologie, nosní, ušní, krční. A to jsou všechno obory, které budete mít vždycky týden, 14 dní nebo 3 týdny a následkem té zkušenosti na klinickém pracovišti pak budete skládat zkoušku. Ukázkou může být třeba opravdu klinická onkologie, kde vám kolegové řeknou, jakým komplexním způsobem se vyšetřují pacienti, ošetřují, jak se vede diagnostika a léčba v onkologických onemocněních, jaká je takzvaná dispenzarizace, jaká je prognóza těch nemocných a jaké jsou dneska nové léky. Vzhledem k tomu, že nové léky v onkologii máme vlastně každý rok nějaké nové, které se dostávají na trh, tak vás seznámí s těmi nejnovějšími způsoby léčby. No a poslední, co vás bude čekat, je 6. ročník. A 6. ročník je završením. Vždycky všude ten závěr medicíny je praktický a měl by být praktický. Není tomu tak všude v Evropě. Výhoda našeho systému výuky v České republice je ten, že 6. ročník je věnován zcela té klinické výuce u lůžka nemocného, kde byste se měli naučit práci na lůžkovém oddělení. Není to už žádné teorii, to už byste měli předtím získávat, ale měli byste vidět, jak napsat propouštěcí zprávu, jak máte správně komunikovat s ostatními lékaři, jakým způsobem se na tom pracovišti pracuje, jak se vede třeba i celé to oddělení a podobně, abyste viděli, jak budete pracovat, až za rok nastoupíte do práce. No a během toho 6. ročníku vás bude čekat státní zkouška. Ona má několik součástí. Jedna je vnitřní lékařství, druhá je chirurgie, třetí je gynekologie a porodnictví, čtvrtá je dětské lékařství a v 5. ročníku si předtím sloužíte zkoušku z té preventivní medicíny. Ta státní zkouška už je taková, že bychom měli vás připravit k tomu, abyste věděli, co je to třeba hyperparathyroidismus. Tady máme takovou ukázku. Měli byste vidět, že to je onemocnění, které vzniká poruchou funkce žlázy, která vylučuje paradhormon, což je peptid s nějakými aminokyselinami. Nemusíte možná si vidět, že jich 84, ale měli byste vědět, že existuje jakýsi primární, sekundární hyperparathyroidismus, terciální a jaké ty jednotlivé choroby jsou, jak se od sebe liší, jak je diagnostikujeme, léčíme a jaké mají třeba komplikace. A můžete o tom mluvit. Můžete si takovouhle část otázky vytáhnout na interně, vnitřním lékařství, anebo na chirurgii. A tadyhle vidíte, jak vypadá taková diagnostika skrytého adenomu, to znamená benigního nádoru. Tohle je vyšetření hybridní zobrazovací metodu, která se jmenuje SPECT-CT. A tady máme ruce chirurga, který pod tou navigací, když jsme naaplikovali tu radioaktivní látku, tak on to skryté příšitné tělísko hledá na krku, nebo hledá. Ono najde, vyndá, odstraní a vylečí se ten třeba primární hyperparathyroidismus. To znamená, naše kurikulum, které dneska máme, je, bych řekl, velkou cestou vpřed ve srovnání s těmi, co byly předtím a my se snažíme, abychom měli jakousi rovnováhu teorie a praxe, i když všichni cítíme, kdo tu praktickou medicínu děláme, že ta praxe je možná často důležitější a ty návyky z praxe důležitější než ta teorie, ale chtěli bychom vás naučit, abyste měli praktické zkušenosti s medicínou, abyste byli schopni pracovat v týmu a hlavně, abyste byli ochotni na sebe vzít tu zodpovědnost za sebe, za svou práci, za své pacienty, za jejich příbuzné a také za své kolegy, se kterými budete pracovat. A k tomu bychom vás rádi tady motivovali, abyste věděli, že medicína je krásná, protože je taky těžká, tak je proto zajímavá. A vy jste ještě mladí, ale v životě vždycky většinou stojí za něco to, co stojí větší úsilí. To, co je zadarmo, většinou za nic nestojí. To už asi všichni víte a čím je něco levnějšího, tím je to větší kšunt. To znamená, medicína je hodně těžká, stojí hodně sil a úsilí pod tu tváře. Nás, kteří ji děláme dlouho, já už osobně ji dělám 30 let, takže vás bude stát hodně času, úsilí, ale stojí to za to, protože to je dobrodružství, které vás může celý život bavit. A věřím, že ostatní řečníci, kteří tady budou, a určitě tady pan profesor Beneš, protože z něho energie tryská vždycky, tak uvidíte, že i on teda tady nepracuje 30 let, on tady pracuje 20 let, protože jsme přesně o 10 let mladší, je teda kolega než já. Takže uvidíte, že medicína je opravdu hodně zajímavá.
Děkuji vám za pozornost.